102 volba Rady města. Konstatuji, že počet členů Rady města podle zákona o obcích činí 5. Počet 5. Takže já se vás táži, kdo je pro to, aby Rada města byla počtu 5. Proti, zdržel se někdo? Určení způsobu volby členů Rady města. Já dávám návrh, aby volba Rady města byla volbou veřejnou. Proti návrh? Proti tajnou volbu. Takže proti návrh volba tajná. Kdo je proto, aby volba Rady města byla volbou tajnou? Kdo je pro? 7. Kdo je proti? 7. Zdržel se? Bude tedy volba veřejná. Ano, takže kdo je pro to, když jsme odhlasovali, že to nebude volba, že to nebude volba tajná, mluvím vlastně o tom, že to bude volba veřejná. Kdo je pro to, aby volba Rady města byla volbou veřejnou? 8. Kdo je proti? 1. Zdržel se? 6. Proti byla volba veřejná. Nyní přistoupíme k volbě členů Rady města. Navrhuji, aby členy Rady města se stala. Ale ještě než to řeknu, konstatuji, že ze zákona se automaticky členem Rady města stává starosta. A proto navrhuji, aby členem Rady města se stala inženýrka Zuzana Bělohradská, Lukáš Reichl a František Kudy. Další návrhy. Není tomu tak? Kdo je tedy pro, aby členy Rady města, kromě samozřejmě starosty, místostarosty, se dále stala inženýrka Zuzana Bělohradská, Lukáš Reichl a František Kudy? Může se hlasovat, nejsme v rozporu, ale pokud je tedy tento návrh v pořádku, budeme hlasovat o tomto návrhu jednotlivě. Kdo je pro to, aby členem Rady města se stala inženýrka Zuzana Bělohradská? Kdo je pro? 11. Kdo je proti? Zdržel se? 1, 2, 3, zdržel se 3 platí, ano, já jsem napisal, že se zdržel ještě pár na té ruce. Takže 3 jsou se zdrželi a pro teda je ještě jednou pro. Musím ještě jednou ukázat, kdo je pro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, už to vypadá. Děkuji. Konstatuji tedy, že členy Rady města se stávají Pavel Bartoš, Peníže, jo, počkejte, trošku jsem uděl, omlouvám se. Nyní hlasujeme o Lukáši Reichlovi. Kdo je pro, aby členů Rady města se stal Lukáš Reichl? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9. Kdo je proti? Zdržel se? 6. A nyní budeme hlasovat, kdo je pro, aby členem Rady města se stal František Kudy. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se. Dva. Dva. Ještě pár. Dva. Dva. Dostatuji tedy, že členové města se stále Pavel Bartoš, Peníček, Zuzana Dovolecká, Lukáš Rejkl a František Budovský.